Basy Uber. Všechny přivítat. Jsem rád, že technika není tak úplně dokonalá, že jsme dokonalejší. A dovolte mě, abych vás přivítal na druhé části veteraniády. Troufnu si říct, je důležitější. I když samozřejmě bych nechtěl snížit výkony, které jste ráno podali a které byly úžasné. A které samozřejmě dokumentují tu číslovku, která je tady na pódiu umístěná a která je v případě plaveckého oddílu nesmírně pěkná. Je úctyhodná a všichni, kteří jsme plaveckým oddílem prošli, tak si ji asi nesmírně vážíme a toho je důkazem, že jsme tady, že jsme se tady sešli z různých končin republiky a myslím si, že i světa. A toto odpoledne je takovou příležitostí k tomu, aby jsme se setkali. Češtináři mě opraví samozřejmě, abychom se setkali. Upravená pravidla českého pravopisu. Takže vás si všichni pěkně přivítám. Předal bych slovo nové předsedkyni plaveckého oddílu, aby taky něco se tak abyste se tam dostali a museli jsme tam dělat.